Dobrý den, vítáme vás u dalšího videa z našeho obchodu Grill Guru v Čerčanech. Na tomto videu si představíme model od značky Camping Gas a jde o Plancha Onyx 2 Cook. V době natáčení tohoto videa probíhá u Camping Gasu akce pro tento grill v podobě obalu, který je v balení, a na našem e-shopu navíc obdržíte zdarma tuto připojovací sadu s regulátorem. Trvání této akce si však ověřte na produktové kartě přímo v našem e-shopu. Grily typu Plancha obecně jsou vhodné všude tam, kde máte nedostatek místa nebo chcete grill přenášet z jednoho místa na druhé, například na balkóny, menší terasy a podobně. Ve víku s nízkým profilem je grill vybaven teploměrem pro orientační odečet teploty. Víko grillu je vyrobeno z plechu a má matně černou povrchovou úpravu. Grilovací plocha grillu je osazena litinovou deskou se silnou vrstvou posmaltování. V levém zadním rohu tohoto robustního litinového dílu je otvor pro odvod tuku z grilovací plochy. Po sejmutí tohoto dílu z grillu se můžeme podívat na hořákovou část. Jsou zde dva samostatně ovladatelné hořáky, každý se 3 řadami plamenů, což optimalizuje rozklad tepla na grilovací plochu. Zde potom vidíte trubičku odvodu tuku, který následně končí v misce, která je vyjímatelná z boční strany. Pokud budete mít grill umístěn v prostoru, kde nemáte ideální rovinu a tuk se vám bude hromadit v některé části grilovací plochy, můžete využít tyto nivelační šrouby a tím ovlivnit sklon grilovací desky tak, aby vám tuk stékal co nejblíže k tomuto otvoru na tuk. Ovládání hořáku je samozřejmě velmi jednoduché za pomocí těchto dvou knoflíků, kterými regulujete případný výkon. Zapalování grillu probíhá za pomoci tohoto tlačítka, které je napájeno z baterie, respektive zapalování napájeno z baterie. Instalace připojovací sady s regulátorem vám zabere jenom pár minut. Stačí nasunout hadici na tento nátrubek do jeho zhruba první poloviny. Proto, aby to bylo snadnější to nasunutí, doporučujeme tu hadici prohřát například fénem nebo lehce horkovzdušnou pistolí. Pokud nemáte, můžete použít i třeba horkou vodu, do které na chvilku hadici namočíte a poté nasunete na nátrubek. Následně zajistíte touto sponou přiměřenou silou, abyste si neprořízli sponou hadici. Na druhé straně je pak samotný regulátor s převlečnou maticí, který se namontuje na klasické šroubení české 5 kg nebo 10 kg plynové láhve.